Legendy o Yetim versus nejmodernější vědecké studie. Pověsti kolem Yetiho jsou v Severní Americe rozšířené. Je to živná půda pro lidovou fantazii. Tohle není jen práce. Vkládám do toho svůj svoje city, že by mohl existovat. Máme vzorek DNA domnělého sněžného muže, který odpovídá na mnoho otázek. Na stopě Yetimu. V úterý ve 20:30 na CS Mystery.